Minulé video o Salazarovi se vám opravdu líbilo a příběh tohoto kapitána nám má ještě opravdu co říct. Proč se Jackovi říká Jack Sparrow a ne Jack Teak podle příjmení jeho otce? Jak se měl Salazar původně jmenovat? A jak moc byl krutý? To všechno a ještě více dozvíte, když dáte videu like a dokoukáte ho až do konce, kde na vás čeká například zajímavost o tom, jak se herec Salazara na tuto roli připravoval. S Barbosou za kormidlem plula tichá Máří celý zbytek dne a i celou noc. Za svítání byl Salazar netrpělivý a chtěl Hektora zabít, ale ten namítl, že slunce ještě není celé nad obzorem a tudíž má ještě čas. Otrávený Salazar řekl Hektorovi svůj příběh a také to, proč se Jackovi začalo říkat Jack the Sparrow neboli Jack Vrabčák. Bylo to právě díky tomu, že Salazara přemohl. Armando také Hektorovi objasnil důvod, kvůli kterému chce Jacka zabít. Během chvíle ale ztratil trpělivost a už chtěl Barbosu zabít na místě, ale ten mu ukázal, že už je na obzoru loď Dying Gull, neboli umírající racek. Armando Salazar začal tuto loď pronásledovat, takže posádka umírajícího racka Jacka, Karinu a Henryho vyhodila na člun. Dvě věci vy na tudy. Hm? Ve dne hvězdy nesvítěj a ona zapomněla hnojit. Potom, co Karina začala plavat k ostrovu, se o to pokusil i Henry, ale Salazar na ně mezi tím vyslal nemrtvé žraloky. Po chvíli se přidala i nemrtvá posádka Máří, která běžela po vodě směrem k ním. I když Armando Jacka málem zabil, tak se Jackovi podařilo použít jednoho žraloka jako pohon, chytnout cestou Henryho, který mezi tím zkoušel uplavat a dostat se na ostrov. Ke štěstí všech ostatních Španělů jeden z nich vkročil na pevninu dřív než ostatní a rozpadl se na prach. Zjistili tak, že Jack je na ostrově v bezpečí, ale Salazar přísahal, že Jacka zabije, až bude zase na moři, ale vyděšený Jack mezi tím utekl. Když se Salazar vrátil na Máří, tak pověsil Barbosu a zbylé členy jeho posádky hlavou dolů a začali všechny popravovat. Hector s tím začal ale smlouvat a říkal, že půjde na ostrov, aby mu přinesl jeho Sparrowa. Armando přesekl jeho lano a přikázal mu, aby mu ho přinesl, ale Barbosa se rozhodl, že se s ostatními vydá na perle hledat trojzubec. Když Salazar zjistil, že ho Barbosa zradil, tak se vydal pronásledovat perlu. Cestou narazili na britskou loď Essex. Salazar si stoupnul za kormidlo Máří a najel do britské lodi. Posádka poté zabila všechny na lodi, včetně kapitána Johna Scarfielda. Máří se pak přiblížila k perle a nemrtví přeskákali na perlu a začali útočit na její posádku. V jednom momentu spolu bojovali Jack a Salazar na kanónech obou lodí. Salazar Jacka za pomoci sochy, která byla na přídi Máří, dostal a už ho chtěl zabít, ale díky tomu, že se přiblížili k ostrovu Černých skal, Jack unikl. Armando se pokusil změnit kurz perly zpět do otevřeného moře, ale bylo pozdě. Černá perla narazila na ostrov a podruhé tak zemřelo nemálo Salazarových mužů. Sám Salazar ještě před únikem stihl vzít Henryho Turnera a piráti se už mohli jenom dívat, jak Máří odplouvá. Vy si ale určitě nenechte odplout moje další videa a klikněte na tlačítko odebírat a přidejte i zvoneček. Karino! Henry! Poté, co se Jack, Hector a Karina dostali na ostrov a dostali se blízko k Poseidonově trojzubci v Poseidonově hrobce, tak se Salazar rozhodl, že posedne Henryho Turnera. I přes varování jeho poručíka Lesára, že v tomto těle bude muset zůstat navždy, se tak stalo. A Armando v Henryho těle se tak mohl vydat do cesty, kterou vytvořila rozestoupená voda, bojovat s Jackem. Toho nakonec přemohl a za pomoci trojzubce se osvobodil z Henryho těla a začal si hrát s Jackem. Díky síle trojzubce s ním začal pohazovat sem a tam a málem Jacka chytla i posádka Máří, která na něj z vody koukala. Když ho to přestalo bavit, tak ho probodl trojzubcem do hrudníku. Zjistil však, že ho nemůže zatlačit hlouběji, protože útok zastavil deník Galilea Galilei. Jack pobídl Henryho a ten vzal meč a přesekl jim trojzubec a díky tomu také zlomil všechny kletby moře. Salazar si najednou uvědomil, že poprvé za všechna ta léta je schopen dýchat, takže se z něho a jeho posádky zase stali lidé. Jeho radost ale netrvala dlouho, protože se vodní stěny, které držely díky moci trojzubce, začaly zavírat. Začal tak utíkat směrem ke kotvě, kterou dolů spustil Hector, aby na ní vytáhl Jacka, Henryho a hlavně Karinu. Co to vypovídá o osobnosti Salazara, se dozvíte už za chvíli. Jacku! Když se dostal spolu s dalšími členy posádky Máří na kotvu, tak začal lézt nahoru s úmyslem zabít Karinu.
Když si toho ale všiml Barbossa, tak mu Jack hodil Henryho meč a on ho při svém pádu zasekl do Salazarova srdce. Ten kvůli tomu začal padat. Při pádu schodil i další dva Španěly. Jeho výkřik byl ukončen, když hlavou narazil do kotvy Perly. Tělo řezníka moří pak zůstalo ležet na dně oceánu. Osobnost. Před svojí smrtí a oživením byl Salazar důstojníkem ve španělském námořnictvu. Do něj šel s cílem, aby vyhubil všechny piráty, které ani nepovažoval za lidi a nazývali spíš infekcí. Za dobu v námořnictvu si získal hrůzostrašnou pověst, protože protivníkům neprojevoval milost, ani když se mu vzdali. Příkladem je třeba situace, kdy nařídil, aby byli piráti, kteří se vzdali, popraveni a mezi tím, co byli stříleni mušketami, si v klidu jedli jablko. Jeho posedlost zabíjením pirátů se mu ale stala osudnou, protože kvůli ní naletěl do Jackovy pasti. Po své smrti se naplnil tak velkou nenávistí k Jackovi, že byl schopen i opustit svou vlastní posádku, která s ním byla ještě i když byli lidé, jenom aby měl šanci zabít Jacka. Jako duch byl krutý ještě víc, protože nechával vždy jen jednoho živého a nezajímalo ho, jestli útočí na piráty nebo například na lodě britského královského námořnictva. Podobně krutá byla i jiná postava a právě tu málem hrál herec Salazara. Pokud chcete vědět, o koho se jedná, tak vydržte až do konce videa. Schopnosti a majetek. Jako důstojník španělského královského námořnictva nosil vždy bílo-černou uniformu a na její levé straně měl 3 medaile. Měl také vycházkovou hůl. Byl to zkušený bojovník s mečem a snadno porazil několik námořníků najednou, nebo například Jacka. Po smrti se jeho uniforma zabarvila mnohem více do černa. Sám Salazar se ale díky smrti stal prakticky neporazitelným, protože mohl chodit po vodě a skrz hmotné objekty. Také díky jeho síle byla loď Tichá Máří schopna plout a dělat takové věci, jako je například rozdrtit jiné lodě, a to všechno i přesto, že vypadala a de facto i byla jen ohořelý vrak. To všechno ale mělo svou cenu a to, že Salazar nemohl vstoupit na pevninu. Jedinou výjimkou bylo posednutí živé osoby nebo zmocnění se Poseidonova trojzubce. Jak se do někoho vtělíte, není návratu. Navždy zůstanete v jeho těle. Trojzubec me osvobodí. Ještě neodcházejte, protože si nakonec řekneme ještě pár zajímavostí, které jste určitě nevěděli. Kapitána Armanda Salazara hrál herec Javier Bardem, který se ucházel o roli Černovouse, ale tu nakonec získal Ian McShane. Salazar se měl původně jmenovat kapitán John Brent a měl chtít zabít Jacka kvůli smrti svého bratra Erika. Jméno bylo změněno na Armanda Salazara pravděpodobně z důvodu, aby víc sedělo ke španělskému přízvuku Javiera Bardema. Javier Bardem před natáčením studoval historii španělského královského námořnictva a představoval si Salazara jako něco mezi zpěvákem flamenka a bíkem se šavlí zaseknutou v zádech. Alespoň to druhé se pak částečně vyplnilo, když Salazarovi zasekl Barbossa meč do zad na konci filmu. Trvalo 3 hodiny každý den, než byl v maskérně Salazar namaskován. V původním scénáři byl Salazar původním majitelem Jackova kompasu. Podle Geoffreyho Rushe byl Salazar se svou posádkou v trojúhelníku 25 let a bitva se pak odehrávala v roce 1726. Podle oficiální časové osy byla ale bitva kolem roku 1708. Armando Salazar mohl být pojmenován podle portugalského prezidenta a diktátora Antonia de Oliveira Salazara. Sdílel s ním totiž kromě posledního jména i některé povahové rysy. Díky, že jste vydrželi až do konce. Překvapilo vás něco o Salazarovi? Podělte se o to do komentáře a můžete i připsat, jak se vám video líbilo. Já se budu těšit třeba u dalšího dílu Pirátských životů. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.